Hlinčine, prosím vás, jak dopadla večerní jednání? Dočetli jsme se na facebookovém profilu ANO 2011 Chrudim, že údajně ke schůzce nedošlo. Máte pravdu, ke schůzce nedošlo, protože já jsem měl ráno v pátek, v sobotu jsem měl zprávu od Petra Řeznička, že by se se mnou rád sešel, ale a navrhoval neděli večer, jenže my už jsme měli některá jednání v podstatě, takže jsem Petru Řezničkovi zavolal, že nejsme schopni na čas, který jim vyhoval, zná maximálně do 8 hodin, se s nimi sejít a že bude nutno řešit to v nějakém jiném termínu. Pane inžiné, předpokládáte, že se s panem Řezničkem dneska spojíte? Já nevím, jestli se pan Řezniček spojí se mnou, nebo já s ním, a protože tady se pořád budeme hádat o tom, kdo komu má dávat nabídky, ale předpokládám, že určitému kontaktu dojde, ale rozhodně nedojde k osobnímu setkání, protože já nyní dva dny v žádném případě nejsem schopný do Chrudimi dojet. Pane inžiné, jaký je váš názor na povolební vyjednávání Chrudimi? Takhle názor na povolební vyjednávání, já neměním, je to těžký, je to složitý a z obou stran jsou určitým způsobem vyvíjeny snahy o to, aby se podařilo uzavřít tu koalici, ale zatím, jak vidíte, tak asi ani jedna, ani druhá strana v tom nebyla úspěšná.